ahoj. Doufám, že se máte dobře, protože my musíme sníst pepř, jo? Takže za ty vaše lajky vám teda uděláme to video, no. S Denčou jsme si sečetli svoje lajky, aby se to pochopili, když jste tak blbí, takže... Dobrý, no, takže my jdem na to, ať už to máme za sebou. No. Do toho to končí. Já si jdu to. Máme, jo? Chvíli ukaž. Tak, dobře. Takže 3, 2, 1. Udělej prdel. Dobrý. Pojď to. Už je troška. Já nepotřebuji se napít. Dělej párně jazyk. Píčo. Ty děláš prdel. Jo, dobrý, už je to dobrý. Za chvilku zase začne. Takže býváme, co to takhle zkouším. Já jsem vzal pepřenu. A vypál jazyk. Nějak jako Takže... Příště se na ty lajky radši vyserte. Ono to bude pro všechny lepší. Já nemám, jestli to dáváš, nebo být. Jo, my jsme blbí, že to tam dáváme, dobře. A tak z Moody uděláte snad všechno. Tak. Tak jo. Takže zdravíme všechny, co nám dali lajky. Děkujeme vám moc krát. Opravdu. Mě to zaskočilo, dobrý. Tak jo. Takže mějte se, smějte se. Pa, pa. Pa.